Hej, hej, Roman tady a já vás vítám u dalšího videa a jsem tady společně s Frodem. Čau, čau! A dneska si opět zahrajeme nějaký speciální, co máme v Minecraftu. Opravdu netuším, co bude dneska, takže jdeme na to. Jdeme na to! Tak jo, lidi, už jsme na mapě a dneska já budu stavět z Emeraldu a můj kamarád Frodo bude stavět z Redstoneu. Pojďme se podívat, co máme v čestce. Tak jo, tak jdeme na to. Máme tady opravdu hodně dobrých věcí. A jo. Takže já už vezmu ty svoje emeraldové bloky a budu pomaličku tak stavět svůj barák. Doufám, že dneska to bude jakože i hezky, i zároveň jako pevný. A ještě mám takový plán, že když to dostavíme, tak ještě můžeme udělat nějaký unikový tunel, aby jsme dneska to přežili 100%. Každopádně my s Frodem netušíme, jaký co nám přijde dneska. Může to být opravdu cokoliv, může to být strašně speciální, může to být obyčejná voda, může to být opravdu cokoliv, takže zatímco čekáme na to tsunami, tak budeme stavět naše domečky. Jinak pro to, co si myslíš o tom Emeraldu, co ti prostě no, říká jako, teď ten blok? Emerald vypadá docela dobře, viď? A co Redstone, tak je celkem v pohodě, ne? Taky jako taky. Hele, jako Redstone, on je docela zajímavý tím, hele, já ti teď něco ukážu, a když je sem položím, tak oni by se měli otevřít, nebo jestli se nepodu, tak třeba zkus použít vedle toho blok. Tady takhle jako, oh, a jo. Jo, vidíš to? Tak ty máš totiž takový ten úplně energetický barák, takže cokoliv použíš, tak tady budeš mít otevřené. Takže jo, jako už máš u sebe taky železné dveře, takže ty budeš je mít furt otevřené, protože tady máš redstone. Jo. Super, takže super. Budeš mít furt otevřený barák, ale dávej pozor, aby ti tam jakože... Oh, to jo, no. Nedostalo to tsunami. No což hodí, takže tak nebudu teď moc kecat a zkusím trošičku rychleji postavit svůj barák. Každopádně nám tady ještě pobíhají oceloti, oni dneska jsou s náma ve videu, takže prostě oceloti, můžete ještě teď do komentářů pozdravit oceloty, stačí napsat ahoj ocelote. Hashtag prostě... ahoj, hashtag zdravím ocelota. Jojo, hashtag zdravíme kočky, takže můžete pozdravit třeba tamhle toho, co tamhle takhle prostě čučí. A dáme dokončit naše nejlepší bunkry. Nejlepší bunkry. No a jaké tsunami bude dneska, že? Jaký typuješ, Roumíne? Hele, my jsme už přežili toxické tsunami. Toxické tsunami, no. Oreo tsunami a ještě marmeládový tsunami, takže... Nepočkej, jako myslím, že toxické jsme právě nepřežili. Oreo a marmeládu jsme přežili. Uh-huh. A teď otázky, jaký tsunami bude dnes. A další otázka je to v tom, jestli to vůbec přežijeme. Takže dneska to je opravdu nějaký mystik. Vůbec netuším, jestli to bude ono, nebo jestli to ono nebude. Takže děti musíte dávat pozor. Protože co nám je dost reálná věc a... Přesně tak. Toho se občas tak, musíte no, taky bát. Jak seš na tom s barákem? Já už tady jakože stavím. Hele, nejsem na tom špatně, ale ty seš na tom líp, protože já jsem se trošičku zakecal do těch koček a ještě pohodě. Nemám dostavený ani první patro. I když vlastně tyhle ty emeraldy mě se strašně líbí, jelikož to můžeš takhle vytěžit a koupit u vesničánů opravdu cokoliv, protože oni ty emeraldy strašně milujou. A si představ, že jsme teď jakože takhle v poušti, takže tady všude jsou kolem nás takové ty vesnice, takže můžeme potom utíct, já když tak zkusím ty bloky trošičku rozebrat a můžeme jo. Potom u vesničanů koupit cokoliv, klidně i nějakou vesmírnou stanici, kam se schováme před tím tsunami, takže... Jo. Opravdu, tak. Za tolik emeraldů můžeš koupit i celou planetu Minecraft, že jo? Mhm. Tak já tady dělám svůj dům, já myslím, že vypadá dobře. A ještě taková otázka pro Frodo, jsi speedbuilder nebo nejsi speedbuilder? A já si myslím, že jsem speedbuilder, a co ty? No, já jsem spíš bodybuilder, já spíš stavím tělo. Aha, bodybuilder. Mhm. To je prostě jaký bodymaker party. Jakože atlet. Atlet, mhm. Mhm, okay. Atlet, ale netočím GTA 5, ale jsem prostě atlet. Okej. Jako, ten Emerald vypadá celkem dobře oproti tomu minule. Já si myslím, že v pohodě, no. Jako je to takový úplně Emerald, úplně... Emerald! Jsi úplně Emerald. Emeralds. Úplně toxic. Toxic. Ježiš. Jefreda, co říkáš, že bychom třeba další díl postavili autobus místo baránku? Autobus? No, no autobus. Já neumím stavět autobus, ale... Postavíme autobus a pojedeme pryč, až přijde to tsunami. A můžeme to zkusit. A nebo, že bychom zkusili dneska postavit něco, ne druhý patro, ale spíš sklep, kde bychom si mohli schovat. Ono to jako nezní špatně. Jo, jakože sklep by si postavil, jo? Něco jakože, jako sklep,
A jo, hele, já nemám lopatu vlastně, já bych to... Ho? To bylo dobrý, já bych ne? To totiž nedokázal vykopat, abych tady potřeboval lopatu a... Bohužel v Minecraftu nejdou craftit emeraldové věci, takže nemůžu teď jako sobě udělat emeraldový nástroje. Takže jediný, co teď asi udělám, tak vezmu tyhle ty železné dveře, použijem je sem a ještě nějakou pačku, abych mohl ještě tak vycházet ven. Ještě nějaký ozdobičky pro ten barák, takže tady když tak já ještě vezmu dvě postele, nějaký ty obrazečky a zkusíme to nějak hezky ozdobit, tak aby to vypadalo prostě v cajku. Jej, co tam učíš ty kočky, nematě? Já nemlátím kočky, já mám tam kočka nějaká mňoukala. To je asi kaktus, no, tady jsou ty kaktusy, tak oni se o to docela píchají, ty oceloti. Tak. Tak, jako... a co se týče toho tunelu, tak já přesně nejsem s tím jistý, ale napadá mě teď ještě jedna taková úžasná věc, něco možná dokonce i lepší, to bude takový, dejme tomu, více kreativní tunel, který bude vycházet přímo z toho baráku pryč. Takže pomocí toho tunelu můžeme když tak trošičku se i posunout dozadu. Hele Frodo, ono to by nemělo být špatný, ale akorát tady mě překáží nějaká rostlina. A ještě strom, ale my to nějak vyřešíme, když tak ten strom tady nemusím úplně bourat. Hele, mám u sebe návštěvu, Frodo. Jo. Jako ti tam přišla kočka, ne? Jo, tam teď byla kočka, teď zase nějak rychle vylezla. A ty jsi udělal i tunel, tak rychle tu. Jo, koukej, prostě tady tím tunelem, když něco půjde špatně, když něco půjde nepodle plánu, tak můžeme odsaď jakože zdrhnout. Já si jdu kouknout, no. To budeme mít tady takový ten hustý tunel, za pomoci kterého takhle jednoduše můžeme zdrhnout pryč. Jestli to tsunami jakože bude nás strašně silně tlačit, když to bude zase spavnit nějaký divné moby, jakože prostě odsaď můžeme utíct a tady jakože máme cestu ven. Akorát tak bych tady chtěl ještě nějaký dveře navíc, abych ty dveře potom mohl otevírat, že když to zaplaví tsunami, tak potom se ta voda dostane dovnitř. Ale asi zrychlit, protože už jakože to tsunami může jakože se přiblížit, ne? A myslím, že to tsunami už je normálně na cestě a... No, jako radši si dávej bacha. Bojím. Jo. To bych měl dávat bacha, tak ještě když tak se můžu použít jednou postel. A víš co, hele, Frodo, mě teď napadlo, že jsem dneska nedal do čestky crafting table, že prostě nemáme crafting table, já jsem se toho všiml a to je taková prostě škoda. Tak jako crafting table tam, jako tak můžeš ho tam dát, ne? Hele Frodo, mám takový pocit, že se už něco začíná dít, ale ono to vypadá strašně divně, už se sem něco blíží, Frodo. Fakt? Počkej, jo, kamaráde. Ne, ty si děláš srandu ze mě, že jo? Ale to je nějaký divný tsunami, koukej, co ti to připomíná, bože, ono to je zajímavý, pojď se podívat, Frodo, co jako je? Cože, teď to blíž, počkej, pojď k tomu blíž. Co? Nejsou to náhodou takový ty úplně emoji z Facebooku? Jo, počkej, to jsou ty smajlíci, tam jeden vyplazuje jazyk a jeden tam prostě. Jo, ještě ten s těma srdíčkama, no. A co to s náma udělá, jako tady to, ty... Já nevím, tak asi z nás taky budou nějaký smajlíci. Co? Ne, já chci být Frodo, já nechci být smajlík. No jo, to je totální tsunami z emoji. Hele, nevím, co to s náma bude dělat. Jo, ono se to prostě blíží k nám. Hele, já se teda půjdu schovat ke mně do varáku, protože já nechci, aby ze mě byl nějaký pan smajlík. Hej, koukej, tam se spawnul Blaze. Ono to něco dělá, hej, radši se schovej dovnitř. Počkej, ono to spawnuje Blaze, počkej. Pojď ke mně. Zavři. Tak, udělám barikádu. Já jsem jednak tady udělal takový tunel, průchod ke mně, jo, takže takhle. Tunel blanku? Jo, hej. Hej, a ty to máš strašně hezký, ty máš takové ty obrazy a ten redstoneový... Koukej, Blaze jsou, oni jsou na naší střeše. Jsou tady, koukej. A oni to můžou zapálit náš... Počkej, no vlastně redstone na sklone hoří, to máme ještě štěstí, že nestavíme vlastně... Jo. Hele, podívej se tam ty smajlíky, jak tam úplně... Jeden tam sně, jeden tam vyplazuje jazyk, jeden tam má srdíčka. Já se teď chci zasmát jako ten smajlík z Facebooku. A ještě taková otázka pro lidi. Vlastně lidi, pokud teď ještě máte minutku, tak ještě běžte do komentů a napište, jak často používáte smajlíky na Facebooku. No, a napište, jaký používáte nejvíc, jo, jestli ten jak se sně, nebo jak ty srdíčka, nebo vyplazuje jazyk, jaký používáš nejvíc ty? Jo, Frodo, vlastně jako, hele, můžeme si teď jako poprosit tě o lidi, napište, jaký smajlík používáte nejvíc. Já používám nejvíc takovou tu kočku, co se směje.
Jo, jasně, tam tu kočku, že jo. A nebo tam tu kočku, jak tam máte srdíčka, že jo, víš co myslím. Jo, to taky používám úplně nejčastěji. Jo, to jinak je dobrá, to, no. Hele, Frodo, ono to vážně začíná spamit nějaký blaze, jen se nebo podívej, jsou tady na střeše. Ale nedostanou se sem ty blazy přesto, ne, nebo? Ale to nemůžou zapálit, takže... Cože? Koukej, ono to... Já jsem tam zapomněl dát dveře. Oh no. Počkej, tak dáme sem, ještě dáme sem zatím sklo, když tak potom... Dobrý. Tady je vevnitř blaze! Počkej, on je tady, zabij ho, au! Já ho zabiju. Pomoc. Jo, a jak jsi sem dostal? A počkejte, ještě s náma je ocelot, on se tady taky jo, chce zachránit s náma. Jo, počkej, pojď za ním, jeho tady skryjeme, ne? Tady je, čau. Dá ocelota, jak se jmenuješ. To je kamarád. To je kamarád. Ale počkej, Rumín, jak jsi tam dostal ten, prostě blaze? Jak no hele, Frodíku, on je tady další, pomoc, on tam je další. Další blaze? On ničí střechu nebo já nevím. Bože, já tam nechci jít, tam je blaze, já se ho já právě hořím, bojím. Já hořím. Ale Frodo, všiml jsi z toho, jo, že teď ta další vlna těch emoji je tady vedle. Kde? Tady jsou, koukej na tu vlnu, ono se to blíží k nám. A my budeme zaplavený úplně smajlíkama. Ale to je něco jako nějaká epidemie, jako vlastně co teď v dnešní době, všichni na Facebooku používají ty smajlíky, tak to teď ještě přišlo i do Minecraftu. Ale no. Koukni se na tebe, tady jsou blazy i normálně spavnou jich tady čím dál tím víc a ničí nám střechu, prostě chápeš? Tady? A když projdu, To se mi vůbec nelíbí, no. A kam se schováme před nima, jako, a před těma smajlíkama, hele, s tím ocelotem? Hej, Frone, můžeme tady zůstávat dlouho, protože za prvý kouký kolik je tady blazů, a co přijde sem to tsunami, tak prostě ono to nás totálně zničí, tak mám takový pocit, že musíme sebrat, hele, vem si nějaký věc, co potřebuješ a tak pojďme odsaď zdrhnout, jo? Zdrháme od toho tsunami pryč. Tak jo, tak utíkáme. Koukej, on je tady přímo před námi, on nás vidí přes to sklo, on sem kouká, on nás sleduje. Ten smajlík, no. On ten blaze spíš. Hej Frodo, tak pojď, budeme muset odsaď nějak se dostat pryč. Ale... Juj. Ježiši, já... Tolik blazeů tady. Hej koukej, tam jsou koně, ale my vlastně ty koně nemůžeme... Jej, Frodo, ono mě to chce blaze. Zpátky, rychle do baráku. Rychle. Oni útočí všichni do nás. Počkej, já to nepřežiju. Takhle. Zakryj to takhle. Bloky, super. A ono to, mě nějak blbě z těch smajlíků úplně, Ježíš. Hej Frodo, mám takový pocit, že můžeme udělat loďky, co ty na to? Uděláme si loďky? Jo. Tak jo. Koukej, ta obrovská vlna tsunami z těch smajlíků je tady. Emoji jsou všude. Cože? Tak do baráku už ani nemůžeme. To nemůžeme, to je... Udělí dvě loďky a musíme někam jít. Já těžím dřevo, to jsou něco jak ilumináti, prostě jsou všude ty emoji. Ty smajlíky, počkej, já si jdu kouknout. No, my máme zaplavený úplně barák, tam už nesmíme ty vogo. To je totální epidemie, Frodo. No, jaká apokalypsa, prostě epidemie smajlíku, prostě emoji, co to je? No. Ježiši, ty vogo. To je se všechno tím Facebookem, jak ho tak často používáme, tak jsme chtěli natočit video, a jakože Facebook nás přišel sem navštívit přímo do Minecraftu. Ty vogo. Jej, počkej, ona ta voda je... Jo, ona sem teče ta voda, ty vogo. Koukej, smajlíci jsou všude, místo normálně už bolej oči. Jo, mě taky to úplně bliká prostě, ty vogo. To je něco jak, když na Facebooku ti přijde zpráva, tak úplně to otravné upozornění, úplně plum, jo, znáš? Jo, přesně. Hej, musíme rychle odtuď pryč, tady o tady. Počkej, já kraftím loďky, rychle, musíme to přežít. Dobře, rychle. Já nechci úplně se utopit v těch emoji, Frodo. No, rychle. Oni tady jsou už všude, my musíme utíct. Makám, tady máš, loďku. Dík, rychle, jo, mám pojď. Ty jsi mi vzal loďku, Tady máš. Dobrý, mami. Jaj. V pohodě. Rychle nahoru, ještě to není všude. Frodo, dobrý. Jenom. Tak, hej koukej, úplně, to je úplně jak surfing. Jo, dobrý. Pojď surfovat, chytej vlnu. Pojď. Jo, já jsem z ní zeskočil. Jo, dali jsme to Frodo, bylo vybavý. Yes. Tady úplně celý moře emoji. A co myslíš, jako že celý Minecraftový svět v tom je, nebo ještě nějaká... Ne, moje loďka. Frodo. Tebe se zničila loďka? No, nemáš jedno dřevo navíc? Já nemám už dřevo.
A few moments later. To tsunami bylo daleko pomalejší, než jsem očekával. Yep. Takže lidi, když teď otočím kameru, tak uvidíte, že jsme se teď někam dostali. A ještě co jsme zdrhali od toho tsunami, tak Frodo stihl zavolat kámošovi. Takže tady, on nás teď jakože zachrání. Tady mám koníky za mnou. Jo, tamhle vidíš, tady. Super, takže takový taxík a... A můj kůň tady za... Tak, Oseo, výborně. Hej, ten Oseo je moc velký. Počkej, ty máš velkýho koně. Rumi. Musíš to přeskočit. To nejde přeskočit. No, ty máš velkýho osla totiž. Rumi, že máme... Ale já jsem vymyslel řešení trošičku jednodušší. Rumi, no. Má velkýho oslíka. A mám největšího. Tak, no, pro dnešek to by bylo všechno, pokud se vám tady to, co nám zalíbilo, tak určitě zanechte like, a když bude více lajku, tak zkusíme vymyslet ještě nějaký speciální tsunami. Dneska tady se mnou byl Frodo a pomáhal s mapkou Five, odkaz na ně máte v popisku videa, určitě se na ně podívejte. A taky se nezapomeňte podívat na Facebook a Instagram, jojo. Čau.